Žijete opravdu svůj život? Realizujete naplno svůj potenciál? Můžete říci, že jste sami sebou? Chováte se přirozeně a autenticky? Jste v kontaktu se svými pravými energiemi? Víte, kdo v hloubce jste? Při naší hlubinné práci s klienty jsme zjistili, že většina lidí nežije svůj život a své pravé energie. Hodně lidí je vychýleno ze své vlastní cesty. Máme ale také zkušenost, že cestu zpět sama k sobě je možné nalézt. Víme, že lze odkrýt svůj pravý život a začít ho žít. O tom je projekt Kdo jsem. Pomůžeme vám objevit, jaká je vaše pravá podstata. Získejte zpět sama sebe.